Mezistátní vlak Eurocity číslo 273 Metropolitan, linky X3, dopravce České dráhy, ze stanice Praha hlavní nádraží, přijede na koleji číslo 1. Vlak dále pokračuje do stanic Česká Třebová, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Kůty, Bratislava hlavná stanice, Nové Zámky, Štúrovo a Budapešť Nyugati Pályaudvar, pravidelný odjezd v 6 hodin 41 minut. Mezistátní vlak Eurocity číslo 273 Metropolitan, linky X3, dopravce České dráhy, ze stanice Praha hlavní nádraží, přijede na kolej číslo 1. Vlak dále pokračuje do stanic Česká Třebová, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Kůty, Bratislava hlavná stanice, Nové Zámky, Štúrovo a Budapešť Nyugati Pályaudvar, pravidelný odjezd v 6 hodin 41 minut. Mezistátní vlak Eurocity číslo 273 Metropolitan, linky X3, dopravce České dráhy, ze stanice Praha hlavní nádraží, přijede na kolej číslo 1. Vlak dále pokračuje do stanic Česká Třebová, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Kůty, Bratislava hlavná stanice, Nové Zámky, Štúrovo a Budapešť Nyugati Pályaudvar. Pravidelný odjezd v 6 hodin 41 minut. Mezistátní vlak Eurocity číslo 273 Metropolitan, linky X3, dopravce České dráhy, ze stanice Praha hlavní nádraží, přijede na kolej číslo 1. Vlak dále pokračuje do stanic Česká Třebová, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Kůty, Bratislava hlavná stanice, Nové Zámky, Štúrovo a Budapešť Nyugati Pályaudvar, pravidelný odjezd v 6 hodin 41 minut. Mezistátní vlak Eurocity číslo 273 Metropolitan, linky X3, dopravce České dráhy, ze stanice Praha hlavní nádraží, přijede na kolej číslo 1. Vlak dále pokračuje do stanic Česká Třebová, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Kůty, Bratislava hlavná stanice, Nové Zámky, Štúrovo a Budapešť Nyugati Pályaudvar, pravidelný odjezd v 6 hodin 41 minut. Mezistátní vlak Eurocity číslo 273 Metropolitan, linky X3, dopravce České dráhy, ze stanice Praha hlavní nádraží, přijede na kolej číslo 1. Vlak dále pokračuje do stanic Česká Třebová, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Kůty, Bratislava hlavná stanice, Nové Zámky, Štúrovo a Budapešť Nyugati Pályaudvar, pravidelný odjezd v 6 hodin 41 minut. Mezistátní vlak Eurocity číslo 273 Metropolitan, linky X3, dopravce České dráhy, ze stanice Praha hlavní nádraží, přijede na kolej číslo 1. Vlak dále pokračuje do stanic Česká Třebová, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Kůty, Bratislava hlavná stanice, Nové Zámky, Štúrovo a Budapešť Nyugati Pályaudvar, pravidelný odjezd v 6 hodin 41 minut. Mezistátní vlak Eurocity číslo 273 Metropolitan, linky X3, dopravce České dráhy, ze stanice Praha hlavní nádraží, přijede na kolej číslo 1. Vlak dále pokračuje do stanic Česká Třebová, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Kůty, Bratislava hlavná stanice, Nové Zámky, Štúrovo a Budapešť Nyugati Pályaudvar, pravidelný odjezd v 6 hodin 41 minut. Mezistátní vlak Eurocity číslo 273 Metropolitan, linky X3, dopravce České dráhy, ze stanice Praha hlavní nádraží, přijede na koleji číslo 1. Vlak dále pokračuje do stanic Česká Třebová, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Kůty, Bratislava hlavná stanice, Nové Zámky, Štúrovo a Budapešť Nyugati Pályaudvar, pravidelný odjezd v 6 hodin 41 minut. Mezistátní vlak Eurocity číslo 273 Metropolitan, linky X3, dopravce České dráhy, ze stanice Praha hlavní nádraží, přijede na kolej číslo 1. Vlak dále pokračuje do stanic Česká Třebová, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Kuty, Bratislava hlavná stanice, Nové Zámky, Štúrovo a Budapešť Nyugati Pályaudvar, pravidelný odjezd v 6 hodin 41 minut. Mezistátní vlak Eurocity číslo 273 Metropolitan, linky X3, dopravce České dráhy, ze stanice Praha hlavní nádraží, přijede na kolej číslo 1.
Vlak dále pokračuje do stanic Česká Třebová, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Kůty, Bratislava hlavná stanice, Nové Zámky, Štúrovo a Budapešť, Gatipáli, Jaudvar. Pravidelný odjezd v 6 hodin 41 minut. Mezistátní vlak Eurocity číslo 273 Metropolitan linky X3 dopravce České dráhy ze stanice Praha hlavní nádraží přijede na kolej číslo 1. Vlak dále pokračuje do stanic Česká Třebová, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Kůty, Bratislava hlavná stanice, Nové Zámky, Štúrovo a Budapešť, Nyugati, Páliaudvar. Pravidelný odjezd v 6 hodin 41 minut. Mezistátní vlak Eurocity číslo 273 Metropolitan, linky X3, dopravce České dráhy, ze stanice Praha hlavní nádraží, přijede na kolej číslo 1. Vlak dále pokračuje do stanic Česká Třebová, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Kůty, Bratislava hlavná stanice, Nové Zámky, Štúrovo a Budapešť, Nyugati, Páliaudvar. Pravidelný odjezd v 6 hodin 41 minut.